Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný středeční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Jsou zde opět pravidelné zprávy, pořad s názvem Geopolitan, a protože toho máme dnes opravdu hodně, tak se hned pustíme na přehled dnešních zpráv. Celosvětový stav nouze kvůli 16 tisícům nakažených lidí. WHO tím vyhlašuje globální stav nouze. Opičí neštovice jsou novou koronou. Německý ministr Karl Lauterbach šíří takzvané otřepané dezinformace. Závažné vedlejší účinky očkování jsou ve skutečnosti velmi časté. Ponurá předpověď, ta přichází od Mezinárodního měnového fondu. Podle Mezinárodního měnového fondu čelíme globální recesi. Nedostatek personálu v ošetřovatelských profesích, tak to je výsledek požadavku na očkování v německém zdravotnictví. Tento požadavek zhoršuje situaci s nedostatkem ošetřovatelů a situace se nadále vyostřuje. BRICS proti převaze amerického dolaru. Rusko a Čína chtějí vytvořit novou rezervní měnu. No a maďarský premiér Orbán byl na návštěvě, na státní návštěvě Rumunska. Tam prohlásil, že s Trumpem v Bílém domě by žádná válka na Ukrajině nebyla. No a nakonec se podíváme na delší příspěvek, který se týká Joe Bidena a jeho buditelského imperialismu. Čím ale začneme? Začneme turbínou pro Nord Stream 1. Ta zřejmě uvízla v Německu a jsou a dějí se kolem ní velmi zajímavé věci. Turbína pro Nord Stream 1 zřejmě uvízla v Německu. Velké zmatky panují kolem pravděpodobně nejslavnější turbíny na světě. Další přepravě do Ruska má ale v tuto chvíli bránit jedna věc. Chybějící turbína pro plynovod Nord Stream 1 podle zasvěcených lidí uvízla v Německu po její údržbě v Kanadě. Rusko zatím nedalo povolení k dalšímu převozu do země. Jak ve čtvrtek řekli agentuře Reuters dva lidé obeznámení s touto záležitostí. Turbínu, jejíž zpožděný návrat znamená, že potrubím může podle ruských informací protékat méně plynu, přepravila logistická společnost Challenge Group z Montrealu do Kolína nad Rýnem 17. července. Kdy se podaří turbínu o délce kolem 12 metrů dovést do Ruska, není jasné. Podle zasvěcených to může trvat dny nebo dokonce týdny. Zpočátku nebylo možné od Challenge Group získat žádné prohlášení. Německé ministerstvo hospodářství se odmítlo vyjádřit. Spolkový ministr hospodářství Robert Habeck ve čtvrtek ale řekl, že kabala kolem turbíny z Kanady je příkladem politizace technických záležitostí ze strany Ruska. Člověk má někdy dojem, že je Rusko už nechce vzít zpět. To řekl tento politik ze strany Zelených. Moskva zatím neposkytla potřebné dokumenty k dovozu turbíny postavené společností Siemens Energy, jak řekl právě jeden ze zasvěcených, který hovořil pro Reuters. Vyjádření ruské strany je ale přesně opačné. Ruský energetický gigant Gazprom, jehož dceřiná společnost Nord Stream AG turbínu vlastní, jako důvod zpoždění uvádí chybějící dokumenty. Siemens Energy vysvětlila, že údržba turbíny je za normálních okolností naprosto rutinní operací. Samozřejmě chceme co nejrychleji dopravit turbínu zpět na místo jejího použití. Jak dlouho to potrvá, není zcela v naší své sféře vlivu. Gazprom se také zpočátku nechtěl k této věci vůbec vyjadřovat. Turbína byla v Kanadě kvůli běžné údržbě. Kanada původně návrat blokovala s ohledem na mezinárodní sankce proti Rusku. Na nátlak spolkové vlády z Německa tedy však byla turbína přivezena do Německa, aby odtud mohla být převezena do Ruska.
Vláda v Moskvě odůvodnila snížené toky plynu přes plynovod Nord Stream 1 chybějící turbínou. Spolková vláda to považovala za pokročilý argument, ale přesto prosazovala dodávku turbíny, aby nedala Rusku záminku. Německý ministr hospodářství Habeck nechal otevřené, kde se turbína nachází. Cituji, turbína byla začátkem týdne v Německu a až dosáhne ruského území, bude předána Gazpromu. Pak to oznámíme. Konec citátu. Turbína Nord Stream 1. Konec tahanic mezi Německem a Ruskem je v nedohlednu. Mělo Rusko pravdu a za spožděnou dodávku turbíny Nord Stream 1 skutečně mohla německá společnost Siemens Energy. Siemens Energy podle mediální zprávy předala ruské státní společnosti Gazprom kanadské dokumenty, které umožňují opravu a přepravu turbíny pro plynovod Nord Stream 1. Ruský list Komersant v neděli bez uvedení zdrojů uvedl, že turbína, která je na cestě z Kanady do Ruska, v sobotu kvůli chybějícím dokumentům zmeškala trajekt z Německa do Helsinek. Turbína by mohla být přepravena v nejbližších dnech, až si Siemens Energy a Gazprom vymění potřebné doklady. Příchod turbíny však nemusí vést ke zvýšení dodávek plynu přes plynovod Nord Stream 1, protože několik částí kompresorové stanice Portovaya musí být ještě opraveno. Siemens Energy to odmítla komentovat. Od Gazpromu nebyl k dispozici vůbec žádný komentář. Turbína byla v Kanadě kvůli běžné údržbě. Země původně návrat blokovala s ohledem na mezinárodní sankce proti Rusku. Na nátlak spolkové vlády však byla turbína převezena do Německa, aby odtud mohla být převezena do Ruska. Vláda v Moskvě odůvodnila snížené toky plynu přes plynovod Nord Stream 1 právě chybějící turbínou. Spolková vláda to považovala za pokročilý argument, ale přesto prosazovala dodávku turbíny, aby nedala Rusku záminku. Gazprom, jehož dceřiná společnost Nord Stream AG turbínu vlastní nedávno jako důvody zpoždění přepravy, uvedl chybějící dokumenty. Ruský energetický gigant Gazprom podle Siemensu stále neobdržel žádnou dokumentaci k reinstalaci turbíny plynovodu Nord Stream 1. Navrácení turbíny, která byla odeslána na údržbu, má přímý dopad na bezpečný provoz plynovodu, jak uvedl ve středu ruský státní podnik. To platí i pro další velké údržbářské práce na jiných součástech. Roční údržba plynovodu začala 11. července a má trvat 10 dní. Velkou otázkou je, jaké množství plynu poteče potrubím pod Baltským mořem do Německa. Den před plánovaným koncem údržby Nord Stream 1 vznesl ruský prezident Vladimir Putin pochybnosti o objemu budoucích dodávek plynovodem. Kapacity by mohly být dále snižovány, protože údržba určitých komponent postupuje pomalu, jak řekl ve středu Putin. Gazprom již před desetidenní pauzou, která začala 11. července, snížil kapacitu na 40%, což přičítalo právě údržbě turbíny. No a jak probíhá údržba? Putin vysvětlil, že podle jeho názoru odpovědnost za snížené kapacity neleží na ruské státní společnosti Gazprom. Na Nord Stream 1 je 5 čerpacích modulů provozovaných společností Siemens Energy. To řekl Putin novinářům po své návštěvě v Iránu. Další jednotka je mimo provoz, protože se drolí vnitřní obložení. Jsou tam 2 pracovní stroje, denně přečerpají 60 milionů metrů krychlových. Když se jeden nevrátí, je tam jeden, to je 30 milionů metrů krychlových. Má s tím něco společného Gazprom? Konec citátu. Skupina také nenese odpovědnost za snížení transitních kapacit přes Ukrajinu a je připravena plnit své exportní závazky. Po ruském škrcení plynu se země Evropské unie dohodly na nouzovém plánu pro dodávky plynu. Zástupci Evropské unie se v Bruselu dohodli na nouzovém plánu na snížení spotřeby plynu s cílem snížit riziko zvýšeného nedostatku plynu. Zástupci zemí Evropské unie
se tedy dohodli na tomto plánu a oficiálně to potvrdilo i české předsednictví na mimořádném zasedání ministrů energetiky v Bruselu. Pohotovostní plán má za cíl snížit rizika, která by mohla vyplynout z úplného přerušení dodávek ruského plynu. Jak diplomaté potvrdili v úterý večer, plán, jak jej navrhla Evropská komise, počítá s dobrovolným snížením národní spotřeby o 15%, a to mezi 1. srpnem 2022 a 31. březnem 2023. Kromě toho by měla být vytvořena možnost spustit poplach Unie v případě dalekosáhlých překážek dodávek nebo výpadů dodávek a stanovit závazné cíle úspor. Ve srovnání s prvním návrhem komise je však možných výjimek podstatně více a také se zvýšily překážky pro zavedení závazných cílů úspor. Ty by měla mít možnost vymáhat pouze Rada členských států, nikoliv Evropská komise. Německo nouzové plány podporuje jako jedna ze zemí, které jsou v současnosti stále silně závislé na dodávkách ruského plynu. Očekává se, že ze zvláštního setkání jménem spolkové vlády se zúčastní ministr hospodářství Robert Habeck. Tento politik ze strany Zelených obvinil v pondělí večer ruského prezidenta Vladimíra Putina z perfidní hry kvůli ohlášenému dalšímu omezení dodávek plynu. Putin se snaží oslabit podle něj velkou podporu Ukrajiny a vrazit klín do německé společnosti. Na oplátku vzbuzuje nejistotu a žene ceny nahoru. Pro snížení dodávek nejsou žádné technické důvody. Takto hovoří Robert Habeck, německý ministr. Mezitím však pokračuje přetahovaná o nechvál neznámou turbínu, kterou Nord Stream 1 velice postrádá. Rusko a Německo se navzájem obvinují z nedoručování důležitých dokumentů. No a žádná solidarita v EU, pokud jde o plyn. Ministr hospodářství Robert Habeck nyní vyzývá k evropské solidaritě. To nechává ostatní Evropany chladnými, jakmile schladne německý byt. Proč trpět domácí energetickou krizí Německa, zvláště když se bojkotují kvůli své zelené ideologii? Evropská solidarita za nápravu hlouposti. V Německu je to momentálně na místě. Německo zničila svou energetickou infrastrukturu ve směsi hlouposti a domýšlivosti a nyní požaduje evropskou solidaritu. Jiní mají šetřit plyn, aby se Německo nadále obešlo bez uhlí a jaderné energie. Podle toho tak vypadá evropská solidarita. Nikoho nenapadne chtít trpět za nápravu německé hlouposti. A tak má katastrofa svůj další průběh. Gazprom od úterý omezí dodávku plynu přes plynovod Nord Stream 1 na pouhých 20% kapacity plynovodu, čímž zasáhne Německo, které navzdory všem varováním vsadilo na ruský plyn jako na nejpřirozenější věc na světě. Gazprom tento krok zdůvodňuje tím, že další turbína na kompresorové stanici jde na údržbu a musí být vyhřazena z provozu. Cituji, Rusko zůstává vysoce spolehlivým dodavatelem, řekl podle agentury Interfax mluvčí Kremlu Dmitrij Peskov. Mezitím ceny plynu nadále poskakují výše a na amsterdamské energetické burze vzrostly ve srovnání s pátkem o 7,7%. Roste i cena elektřiny. Souběžně s cenou plynu se také zčtyřnásobila. Ti, kteří se vyznají v energetice, si nelámou hlavu se zelenou pohádkou, že plyn a elektřina spolu nemají nic společného. To by mohlo stačit na pohádku před spaním, která zajistí, že příznivci strany zelených usnou, ale ne kvůli dodávkám energie.
Podle informací Spolkového svazu energetiky a vodního hospodářství proudí 14,5% zemního plynu přímo do výroby elektřiny. To je hodně. A přesto málo. Pokud je plynu nedostatek, zvyšuje se poptávka po elektřině na vytápění. Proto Němci s předstihem kupují, a nyní pozor, topidla s ventilátory a elektrické přímotopy. Topit můžete plynem, případně elektřinou, pokud je ještě k dispozici. Pouze Robert Habeck a politici zelené energie to popírají. Pokud Německo ničí svou infrastrukturu a uprostřed trosek stále vypráví pohádku, že plyn a elektřina s tím nemají vzájemně nic společného, co by se tedy mělo dělat? Solidarita? A především, proč nenechají své jaderné elektrárny běžet déle a ty, které byly odstaveny, já jen připomenu, začátkem tohoto roku byly 3 jaderné německé elektrárny odstaveny, co nejrychleji opět neuvedou do provozu. Nikdo nemůže pochopit, že německá spolková vláda váhá a přitom zažalovává za solidaritu země, které staví nové elektrárny s velkými náklady. A tak se pomalu na veřejnost dostávají detaily takzvaného plynového nouzového plánu, na kterém se v úterý v Bruselu dohodli ministři energetiky. Podle toho se má spotřeba plynu v celé Evropské unii snížit v průměru o 15%. Průměr, to je velmi nebezpečné slovo. Průměr totiž znamená, někdo dostane více, někdo méně. V tom případě Německo musí nejvíce šetřit, aby dosáhlo tohoto průměrného cíle úspor. Ne všechny země Evropské unie se stejně zavázaly k úsporám plynu. Kypr, Malta a Irsko by neměly zachraňovat vůbec nikoho. Podle dohody v Bruselu by měla Itálie ušetřit jen 7%. A to z velmi dobrého důvodu. Španělský ministr energetiky označil bruselský návrh za vyvážený a solidarita se může v jednotlivých zemích lišit. Ostatní země podle ní nechtějí platit za politické chyby Německa, které se stalo fatálně závislým na ruském plynu. Pouze zelení politici jako Berboková nebo Habeckův státní tajemník Sven Giegold tomuto plánu fandili a dovolávali se solidarity. Naprosto nevhodný termín, pokud jde o mezinárodní politiku. A proto nefunguje ani nouzový plán. Maďarsko se také vyslovilo proti rozhodnutí Evropské unie snížit spotřebu plynu. Protože je v rozporu se zájmy země, jak uvedl maďarský ministr zahraničí. Maďarský premiér Orbán dokonce označil krok EU za alarmující a za další krok směrem k válečné ekonomice, protože Brusel chce převzít výhradní odpovědnost za distribuci plynu po Evropě jakýmkoliv způsobem, který vyhovuje bruselskému vkusu. A já zde jen připomenu Lisabonskou smlouvu, kde jsme se jako Česká republika díky našim tehdejším politikům vzdali práva veta, takže my nemůžeme o převzetí kompetencí za energetiku Bruselem vůbec hlasovat. Dále musí plán schválit hlavy států a vlád v Evropské radě kvalifikovanou většinou. Cíl úspor tedy znamená, že Německo musí šetřit výrazně více než jiné země, aby dosáhlo celoevropského průměru právě 15%. Pro spolkového ministra hospodářství Habecka žádný problém. V každém případě tvrdil, že by nebyla žádná ostuda, kdyby Německo ušetřilo více než 15%. Možná by se dalo dosáhnout i 16 nebo 20%. Neúspěch připouští stejně málo, jako se vzdává své energetické blokády, která Německo velmi poškozuje. A samozřejmě, že nepoškozuje jen Německo, poškozuje i Českou republiku.
Tak, nyní se přesuneme k WHO, protože to nám začalo opět pěkně řádit. Celosvětový stav nouze kvůli 16 tisícům nakažených lidí na světě. Tak kvůli tomu WHO vyhlašuje globální stav nouze. Opičí neštovice jsou zjevně novou koronou. Je výrazně méně nebezpečný než HIV, AIDS a obtížněji se přenáší než korona COVID-19. Přesto se virus opičích neštovic používá jako nový důvod pro šíření paniky. Měli bychom se přiladit na další vlny očkování. Šíří se pomaleji tedy než koronavirus SARS-CoV-2, který způsobuje onemocnění COVID-19. No a je mnohem méně nebezpečný než HIV, který způsobuje nemoc AIDS. Z velké části se nová virová infekce šíří prostřednictvím příslušného sexuálního kontaktu. Mluvíme o viru opičích neštovic. Podle studie se 95% všech přenosů odehrálo sexuálně. Podle současných poznatků se virus nemůže šířit aerosoly s virovými částicemi, které infikovaní lidé vylučují při dýchání, mluvení nebo kašli. Světová zdravotnická organizace WHO nyní přehnala nejvyšší stupeň pohotovosti. V současnosti je na světě 16 000 případů. Co se děje? No zatím nic. Vyhlášení však může být příležitostí pro nové očkovací kampaně. Téma je již politicky dnes velmi diskutované. A zůstaneme ještě chvilku u virů a nemocí, protože německý ministr Lauterbach šíří otřepané dezinformace. Závažné vedlejší účinky očkování jsou ve skutečnosti velmi časté. Ministerstvo zdravotnictví v Německu měsíce podává nesprávné informace o rizicích a vedlejších účincích očkování. Karl Lauterbach, německý ministr zdravotnictví, znovu a znovu zněl všemi médii, jak bezpečné vakcíny jsou. To se musí opakovat znovu a znovu, řekl ministr, což taky udělal. V polovině roku 2021 Lauterbach tweetoval, že očkování nemá pro děti žádné vážné vedlejší účinky. V srpnu 2021 označil Lauterbach očkování za bez vedlejších účinků a na jednom ze svých mnoha vystoupení u Anne Will, což je pořad veřejnoprávní německé televize, něco jako v České republice, ten pořad, jak se to jmenuje, ta, co uváděla Kotel, nevím, teďko nespomenu si, opět zopakoval, že očkování je víceméně bez vedlejších účinků. V listopadu 2021 Lauterbach ve stejném programu řekl, že vakcíny byly naočkovány 500 000 000krát. Kdyby tam byly nějaké vedlejší účinky, tak bychom si toho všimli. Konec citátu. Podle Lauterbacha je každý, kdo věří opaku, obětí ošuntělých dezinformací. Paul Ehrlich Institut nyní ale oznámil, že závažné vedlejší účinky se vyskytují u jednoho z 5 000 očkování. To znamená, 20 případů na 100 000 očkování nebo výskyt u 40 lidí, kteří byli očkováni dvakrát, a u 60 až 80 lidí, kteří byli očkováni 3x a 4x. Pozor, výskyt, to jest případů na 100 000 lidí, ne případy na očkování. Co vypočítal Lauterbach z údaje z Paul Ehrlich Institutu? Pravděpodobně si spletl dávky vakcíny s lidmi. Necháme otevřené, zda Lauterbach prostě neumí počítat nebo neumí myslet. Možná herr Lauterbach zná jen vakcíny a ne lidi, kdo ví. Každopádně jeho výrok, cituji, u méně než jednoho z 25 000 lidí se
Ví komplikace má pramálo společného s realitou 160 až 320 závažných komplikací na 25 tisíc lidí, alespoň plně očkovaných. Počítejte, Lauterbach šíří otřepané dezinformace, protože to je to, co uděláte, když spočítáte tak malý počet vedlejších účinků a mluvíte o velmi vzácných případech, nebo o riziku, které je velmi nízké. Zejména proto, že počet všech komplikací je 8x větší. Podle mezinárodních standardů pojem velmi vzácný znamená méně než jeden případ ze 100 tisíc a ne 100 případů ze 100 tisíc. Mezinárodní standard má proto jiný název. Velmi často. A nyní se trošku podíváme na ekonomiku, protože nám přišla ponurá předpověď z Mezinárodního měnového fondu. Podle Mezinárodního měnového fondu čelíme globální recesi. Svět je nyní na pokraji recese, alespoň podle nové prognózy Mezinárodního měnového fondu MMF. V nové zprávě Mezinárodní měnový fond dále snížil očekávání ohledně globální ekonomiky. Mezinárodní měnový fond očekává, že světová ekonomika v roce 2022 poroste o 3,2% a v roce 2023 o 2,9%. To je výrazně méně než prognóza z loňského dubna, kdy Mezinárodní měnový fond předpokládal, že ekonomika letos i v roce 2023 poroste o 3,6%. Cituji, vyhlídky se od dubna výrazně zatemnily. Svět by se mohl brzy ocitnout na pokraji globální recese. Růst se zpomaluje z loňských 6,1% na 3,2% letos a 2,9% v příštím roce. To řekl Pierre-Olivier Gurinčas, vedoucí výzkumu v Mezinárodním měnovém fondu. Vysoká inflace způsobuje, že centrální banky zvyšují úrokové sazby a dále růst zpomalují. Ceyla Pazarbasig-Yoglu, Chief Strategy Officer MMF, minulý týden řekla, že globální ekonomika nyní trpí jeden šok za druhým. Jako příklad uvedla prudce rostoucí ceny potravin a energií, pandémii, válku na Ukrajině a ochabující čínskou ekonomiku. Pokud Rusko skutečně přeruší dodávky plynu evropským zemím, může se situace ještě více zhoršit. Ještě jednou Pierre-Olivier Gurinčas. Na konci tunelu je malé světlo. Pokles lze ale zmírnit pouze tehdy, budou-li země spolupracovat. No a jak uvedl Frankfurt Allgemeine Zeitung, prezident institutu IFO Clemens Fust vidí Německo taktéž na pokraji recese. Pesimismus pochází všemi sektory. Vyplývá to z průzkumu IFO mezi 5000 německými společnostmi. Důvodem k obavám jsou zejména vysoké ceny energií. Ještě horší je vyhlídka na nedostatek v energetickém sektoru, zejména zemního plynu. Zdá se, že výkonnost národního hospodářství jde nyní výrazně dolů. Bundesbank také snížila očekávání ohledně vývoje hrubého domácího produktu HDP. No a toto se odrazí samozřejmě i na České republice jakožto exportní zemi. Nedostatek personálu v ošetřovatelských profesích. Požadavky na očkování v německém zdravotnictví zhoršují situaci s nedostatkem ošetřovatelů. A situace začíná být opravdu velice kritická. Povinné očkování pro ošetřovatelské profese vedlo ke katastrofálnímu nedostatku personálu. Je příliš málo zdravotních sester a bratrů. Ti, kteří zůstávají, jsou přepracovaní a přetížení.
No a o pacienty nelze již dnes dostatečně pečovat. V lékařských a ošetřovatelských profesích je chronický nedostatek personálu. Povinné očkování pro ošetřovatelské profese situaci ještě zhoršila, jak informoval německý mainstreamový deník Die Welt. Od března musí zaměstnanci prokazovat, tedy zaměstnanci ve zdravotnictví, že byli dvakrát očkováni a od 1. října budou za plně imunizované považováni pouze ti, kteří dostali 3 dávky vakcíny nebo se uzdravili a dvakrát byli očkovaní. Situaci zhoršuje nejen to, že řada zaměstnanců musela opustit své zaměstnání, ale také fakt, že je přijímáno stále méně zaměstnanců do zdravotnického sektoru. Znovu a znovu museli být žadatelé o zaměstnání, nástup do kariéry, školení nebo stáže odmítnuti v pečovatelských zařízeních, protože nejsou dostatečně očkováni. K tomu se přidalo mnoho případů karantény a nemocenské. Pro zbývající zaměstnance to znamená značnou práci navíc. Zbývá méně času na adekvátní péče o všechny pacienty a závislé osoby. Například německý Červený kříž již nemůže adekvátně léčit a pečovat o všechny pacienty. Na tuto situaci si stěžují i další ústavy. Pokud se předpisy od 1. října zpřísní, přibudou institucím dalším práce, protože pak se musí stav očkování všech zaměstnanců znovu zaznamenat a nahlásit úřadům. To je obrovská byrokratická zátěž. Vládní politické strany nevykazují žádnou motivaci tuto situaci měnit. CDU-CSU změnila svůj postoj a nyní chce, aby povinné očkování ve zdravotnických zařízeních bylo postupně rušeno. AfD byla od začátku k očkování kritická. No a v Durynsku se v současné době uvažuje o rozšíření obecné povinnosti očkovat, alespoň na věkové skupiny 60+, souběžně s povinným očkováním pro ošetřovatelské profese. Není tedy vidět žádná úleva. Spolková vláda nechává situaci s nedostatkem zdravotnického personálu nadále eskalovat. BRICS proti převaze amerického dolaru. Rusko a Čína chtějí vytvořit novou rezervní měnu. Základ nové klíčové měny mají tvořit měny zemí BRICS – Brazílie, Rusko, Indie, Čína a Jižní Afrika. Společný měnový koš má být protiváhou k americkému dolaru, britské libře a euru. Jedním z nosných pilířů velmocí USA je přední světová měna – americký dolar. Významná role dolaru umožňuje USA téměř neomezeně si půjčovat a ovládat finanční trhy. Vedoucí role amerického dolaru jako rezervní měny byla vždy trnem v oku Čínské lidové republice a Ruské federaci. Na business fóru BRICS ruský prezident znovu oznámil to, co bylo v plánu již delší dobu. A to vytvoření nové světové rezervní měny, jak informovali Business Insider a The Gateway Pundit. Základ nové klíčové měny mají tvořit měny zemí BRICS jako Brazílie, Rusko, Indie, Čína a Jižní Afrika. Společný měnový koš, jak se mu říká, má zajistit zvláštní stabilitu. Americký dolar byl dlouho považován za nespornou jedinou rezervní měnu na světě. No ale časy se mění. Dominance amerického dolaru v podílu mezinárodních měnových rezerv klesá. Podle Mezinárodního měnového fondu MMF se mnoho centrálních bank snaží diverzifikovat své držby do měn, jako je juan, a také do netradičních oblastí, jako je například švédská koruna a jihokorejský won.
toto je krok k řešení vnímané americké hegemonie MMF, uvedl v prohlášení Chris Turner, Global Head of Markets ENG. Umožní to zemím BRICS vytvořit si vlastní sféru vlivu a měnovou jednotku v této sféře. Rychlost, s jakou byla protiruská koalice vedená USA také schopna zavést sankce proti Rusku ve finančním světě, signalizovala politickým vůdcům v Moskvě a Pekingu, jak důležité je omezit finanční moc USA. Čínský juan je již součástí měnových košů mnoha západních centrálních bank, které alokují rezervy nejen v amerických dolarech, ale také v eurech, jenech, ty jsou japonské, a librách, aby své rezervy diverzifikovaly. Nyní budou brzy k dispozici další koše měn. Země BRICS představují více než 3 miliardy lidí. To je 42% světové populace. Ekonomická síla BRICS se pohybuje kolem 22% nominálního hrubého domácího produktu, tedy HDP, celého světa. Podle parity kupní síly to dokonce odpovídá podílu 32%. Tím se přibližují ekonomickému výkonu zemí G7, které mají více zemí. USA, Kanada, Velká Británie, Německo, Japonsko, Francie, Itálie, ale představují pouze 11% světové populace. A nyní se podíváme do Maďarska, protože maďarský premiér Orbán na státní návštěvě Rumunska prohlásil velice zajímavou věc. A to, že s Trumpem v Bílém domě by nebyla válka na Ukrajině. Viktor Orbán na návštěvě Rumunska vystoupil v sobotu s projevem, v němž popsal pohled Maďarska na válku na Ukrajině a na světovou situaci. Cituji. Kdyby byl Donald Trump prezidentem Spojených států, tato válka by nikdy nevypukla. Ale měli jsme smůlu a teď máme tuhle válku. To řekl Viktor Orbán. Maďarský premiér Viktor Orbán je přítelem jasných slov. Prokázal to při své návštěvě Rumunska. Dal jasně najevo pohled své země na světovou situaci obecně a válku na Ukrajině zvláště. Cituji, pokud se budeme držet dál od války, imigrace, genderového šílenství, globální minimální daně a ekonomické recese, Maďarsko si bude moct udržet svůj úspěch. Válka mezi Ruskem a Ukrajinou by mohla ukončit nadvládu Západu a změnit poměr sil ve světě. To zdůraznil maďarský premiér ve svém projevu v rumunském Bajletu snad. Rozhodnutí uvalit sankce na Rusko a dodat Ukrajině těžké zbraně fakticky přimělo členské státy EU a NATO k válčení, řekl Orbán, ale to nevedlo k ničemu pozitivnímu. Místo toho sedíme v autě s prasklými pneumatikami na všech čtyřech kolech, to řekl Orbán. Západ by se měl zaměřit spíše na dosažení míru prostřednictvím vyjednávání, než na podporu bojů na Ukrajině. Tato válka by mohla snadno ukončit nadvládu Západu a vytvořit multipolární světový řád, varoval dále Orbán. Musíme se pokusit přesvědčit Západ, aby přišel s novou strategií. Podle Orbánova názoru válka skončí až ve chvíli, kdy se Američané a Rusové dohodnou. Mír je jediným řešením k záchraně životů, jediným lékem na válečnou inflaci a jediným lékem na hospodářskou krizi. Konec citátu. Orbán popsal pozadí války na Ukrajině tak, že Rusko ve vztahu k Ukrajině a expanzi NATO na východ požádalo Spojené státy o bezpečnostní záruky, ale tento požadavek byl odmítnut Bidenovou vládou, která nebyla po celou dobu připravena k jednání. Kdyby byl Donald Trump prezidentem Spojených států, tato válka by nikdy nevypukla, ale měli jsme smůlu a teď máme tuhle válku, řekl Viktor Orbán.
Tak, to byly hlavní zprávy a nyní se podíváme na příspěvek týkající se Joe Bidena a podíváme se na jeho buditelský imperialismus. Současná americká administrativa chce světu vnutit identitně politické hodnoty. Mnohé země, včetně rozvojových zemí, jsou však otrávené přednáškami Západu. V posledních týdnech se zintenzivnily diskuze o tom, že by ruská invaze na Ukrajinu mohla vést k zástupné válce mezi Washingtonem a Kremlem. Ale je tu další mezinárodní konflikt, který už připomíná zástupnou válku, byť nenásilnou, a jejíž vypuknutí předcházelo válce na Ukrajině. Toto je zástupná válka, kterou vede prezident Biden proti mezinárodním silám takzvaného autoritářského populismu. Biden vykresluje tuto křížovou výpravu jako globální boj demokracie proti autokracii a snaží se spojit svůj odpor k režimům Číny a Ruska se svým zásahem proti populistickým hnutím doma. Biden doufá, že mu tato vina z asociace pomůže delegitimizovat jeho domácí oponenty. Bidenova autokratická darebná galerie zahrnuje jeho domácí odpůrce, především Trumpovi příznivce a další politicky nekorektní části amerických voličů. Jako hlavní padouši vyčnívají Čína a Rusko, následované Maďarskem a Brazílií. Zdá se, že na tom, že Maďarsko a Brazílie jsou demokratické státy, v podstatě vůbec nezáleží. Země jako Saudská Arábie nebo Egypt, kde je demokracie nápadná svou absencí, Bílý dům nekritizuje. Bidenovo použití termínu autokracie a demokracie je oportunistické a velmi nečestné. Přestože je tato křížová výprava vedena jazykem lidských práv a demokracie, lze ji lépe chápat jako verzi kulturního imperialismu 21. století. Pro Bílý dům pod Bidenem nejde o klasické principy demokracie a svobody, ale o takzvaně probuzené hodnoty spojené s politikou identity. Jako NS Jack Lyons vysvětluje ve své vynikající eseji Intersectional Imperialism and the Woke Cold War, Biden míní termíny jako demokratický pokrok a lidská práva zcela jinak, než co tyto termíny znamenaly v minulosti. Demokracie a lidská práva z Bidenova pohledu znamenají pokleknutí, oslavu transgender ideologie a zřeknutí se heteronormativy a maskulinity. Pro Bidenův Bílý dům to není o klasických principech demokracie a svobody, ale o takzvaně probuzených hodnotách spojených s politikou identity. I hned po nástupu do úřadu zahájil Biden tuto křížovou výpravu proti tomu, co nazývá globálními silami autokracie. Na virtuálním mnichovské bezpečnostní konferenci v únoru 2021 oznámil, že je Amerika zpět. Pokusil se vytvořit nový příběh studené války a vrátit Ameriku do její globální aktivistické role. Ale na rozdíl od první studené války, která mobilizovala Západ proti komunismu, studená válka 2.0 směřuje svou palbu na hnutí a vlády, které Bidenova administrativa klasifikuje jako autokratické. Biden se k tomuto problému od té doby znovu a znovu vrací. V březnu 2021 popsal vztah Ameriky s Čínou a Ruskem jako bitvu mezi užitečností, demokracií 21. století a autokracií. V tomto okamžiku se Biden primárně zaměřuje na Čínu. Varoval, že Čína agresivně usiluje o to, aby se stala nejmocnější zemí světa. Tato křížová výprava proti autokracii vyvrcholila na summitu pro demokracii,
virtuálním setkání konaném ve Washingtonu v prosinci 2021. Výslovným cílem summitu bylo obnovit demokracii doma a bojovat proti autokraciím v zahraničí. Tato propagandistická akce, podporovaná stovkou vlád z celého světa a skutečnou armádou advokačních organizací a nevládních organizací, poskytla příležitost propojit hodnoty, které Bidenova administrativa na domácí půdě sleduje, se svými zahraničními politickými cíly. Na summitu bylo téma posilování demokracie a její obrana proti autoritářství spojeno s prosazováním lidských práv aktivistů, žen a dívek, mládeže, LGBTQI plus lidí, lidí se zdravotním postižením a marginalizovaných komunit. Bidenova administrativa záměrně externizovala americkou kulturní válku a promítla ji na globální scénu, přičemž hrozbou vycházející z Pekingu a Moskvy představuje jako analogii k hrozbě, kterou představují trumpovské hordy u nich doma. Pardon. Po Bidenově projevu o stavu Unie v lednu 2022 jeden komentátor poznamenal, že prezident vyložil karty na stůl, aby naznačil, že v éře strategické konfrontace svět současně vede válku za demokracii a proti typu útlaku, který vedl k událostem 6. ledna 2021 ve Spojených státech. Z tohoto pohledu je porážka Putina funkčním ekvivalentem zasažení Trumpa. V měsících předcházejících invazi na Ukrajinu byla tato strategie vedení Kulturkampf, tedy toho kulturního boje, na dvou frontách, domácí a mezinárodní, v plném proudu. Ve scénáři, který vykouzlili PR agenti Bílého domu, není nepřítel doma o nic menší hrozbou pro demokracii, než nepřítel v zahraničí. Bidenova administrativa záměrně externalizovala americkou kulturní válku a promítla ji na globální scénu. Bidenovo vyprávění o globálním konfliktu mezi demokracií a autokracií bylo jeho příznivci důkladně internalizováno a nyní existuje skutečná armáda nevládních organizací, které tento příběh propagují. Přední finančník celosvětové sítě nevládních organizací, multimiliardář George Soros, minulý měsíc řekl hostům na večeři na Světovém ekonomickém fóru v Davosu, že svět je stále více uzamčen v bitvě mezi dvěma diametrálně odlišnými systémy vlád. Soros zvýšil ante, když varoval, že invaze na Ukrajinu mohla být začátkem třetí světové války, kterou naše civilizace nemusí přežít. Bidenova studená válka 2.0 si klade za cíl legitimizovat geopolitické zájmy Ameriky vštěpováním západních hodnot rasy, pohlaví a sexuality do zbytku světa. Z horlivostí misionáře ze staré školy americké ministerstvo zahraničí trvá na tom, že tyto hodnoty jsou nedílnou součástí demokratického režimu lidských práv a jejich přijetí je proto nesmlouvavé. Když americké ministerstvo zahraničí přednáší světu o nutnosti převzít hodnoty upřednostňované americkými kulturními elitami, působí jako agresivní kampusový fanatik. Jazyk diplomacie často ustupuje zastrašujícímu tónu. Ministerstvo zahraničí přijalo klasický neokoloniální postoj poučování cizích národů o jejich kulturních hodnotách. Minulý rok byl americký ministr zahraničí Antony Blinken varován čínskými představiteli, že nebudou snášet jeho blahosklonné přednášky o lidských právech. Před osobním setkáním Bidenovy administrativy s čínskými představiteli v březnu 2021 obvinil nejvyšší čínský diplomat Yang Chieshi Washington z pohostinného přístupu k rozhovorům s tím,
že americká delegace nemá právo obviňovat Peking z porušování lidských práv nebo přednášet o přednostech zachování demokracie. Yang vysvětlil, že vzhledem k americkým problémům Black Lives Matter nemá Blinken pravomoc přednášet jiným národům o rasismu. Nevěřím, že by drtivá většina zemí světa uznala univerzální hodnoty reprezentované Spojenými státy, nebo že by názory Spojených států mohly reprezentovat mezinárodní veřejné mínění, dodal Yang. Americký zahraničně politický establishment se dnes prezentuje jako maják intersekční ideologie. Jednou z prvních Bidenových iniciativ v oblasti zahraniční politiky jako prezidenta bylo vydat memorandum ministerstvu zahraničí, aby zajistilo, že diplomacie Spojených států a zahraniční pomoc budou podporovat a chránit lidská práva LGBTQI+ lidí. Biden to popsal jako součást obrany některých našich nejcennějších aktiv. Americký zahraničně politický establishment se dnes prezentuje jako maják mezisektorové ideologie. Na žádost Bidenovy administrativy byla Komise pro mezinárodní obchod Spojených států nedávno požádána, aby zahájila vyšetřování na podporu prosazování iniciativ obchodní politiky, které berou v úvahu pohlaví, rasu, etnický původ a úroveň mezd s dopadem na nedostatečné zastoupení a znevýhodněné lidi jsou v popředí. Nevyřčeným cílem této iniciativy za rovnost je využít obchod k podpoře určité formy mezisektorového kolonialismu. Blinkenovo ministerstvo zahraničí udělalo vše, co bylo v jeho silách, aby prokázalo svou mezisektorovou důvěryhodnost. Začátkem roku 2021 Blinken oznámil, že americké ambasády a konzuláty po celém světě budou moci vyvěsit vlajku Pride na stejném stožáru jako americká vlajka během Pride season. V červnu 2021, několik měsíců před ponižujícím stažením USA z Afghánistánu, americké velvyslanectví v Kábulu vztyčilo duhovou vlajku. V červenci 2021 se ministerstvo zahraničí pochlubilo, že 20 zemí na popud USA podpořilo vůbec první doprovodnou akci Rady OSN pro lidská práva o lidských právech transgender žen, přičemž zdůraznilo násilí a strukturální právní a mezisektorové překážky, kterým čelí. Jsou jim konfrontovány barevné transgender ženy. O několik měsíců později bylo oznámeno, že ministerstvo zahraničí vyvíjí politiku diverzity a začleňování, aby zajistilo, že diplomatický sbor USA bude dostatečně rozmanitý. V březnu letošního roku ministerstvo zahraničí oznámilo, že noví žadatelé o pas si mohou vybrat své vlastní pohlaví. V dubnu následoval akční plán spravedlnosti, jehož cílem je prosazovat rasovou rovnost a podporovat znevýhodněné skupiny v zahraniční politice. Podle tiskové zprávy vydané Blinkenem se podpora diverzity a inkluze pro historicky marginalizované a zranitelné skupiny má stát nedílnou součástí americké politiky. Tvrdí, že vyloučení zranitelných skupin podněcuje ekonomickou migraci, nedůvěru a autoritářství. Tento akční plán odráží touhu exportovat americkou politiku identity do zbytku světa. V březnu po ruské invazi na Ukrajinu se Bílý dům jevil větší zájem o upevnění své kulturní hegemonie než o podporu hrdinského odporu ukrajinského lidu. Právě v tomto bodě Biden nastínil své ambice vytvořit nový světový pořádek založený na západních hodnotách. V rozhovoru se skupinou amerických podnikatelů vysvětlil, že svět se mění a že bude nový světový řád a my ho musíme vést a sjednotit v něm zbytek svobodného světa. V
tomto ohledu není jeho zahraniční politika napodobená politice jeho předchůdce, tehdejšího prezidenta Baracka Obamy. V březnu 2014 Obama reagoval na ruskou invazi na Krym široce uznávaným Address to European Youth. V tomto projevu nenuceně spojil své odsouzení chování Ruska na Krymu s kritikou těch, kteří se stavěli proti jeho politické agendě ve Spojených státech. Obama oslavoval politiku identity a odsuzoval starší, tradičnější pohled na moc. Pochlubil se, že můžeme využít naše zákony k ochraně práv našich gejů a lesbických bratrů a sester spíše než je diskriminovat. Jedním dechem zaútočil na Rusko a populistické a konzervativní strany v Evropě a hodil je do jednoho pytle za jejich neochotu oslavovat a přijímat multikulturalismus a imigraci. I zde Rusko sloužilo jako zástupce svých tradičních nepřátel ve Spojených státech. Tento probuzený imperialismus je neuvěřitelně naivní podnik. Dokonce i v USA mají hodnoty, na nichž je mise woke postavena, omezenou přitažlivost. USA jsou hluboce rozděleny v otázkách, které milují mezisektoroví ideologové. Zatímco takzvaná probuzená ideologie uchvátila značnou část amerických kulturních a mediálních elit, je nepravděpodobné, že by si získala pozornost mezi širokou veřejností. Během studené války měla antisovětská ideologie tendenci sjednocovat západní veřejné mínění. Mezi oběma stranami bylo možné vyvodit jasný morální antagonismus. Naproti tomu intersekční ideologie působí na veřejný život opačně. Je hluboce rozdělující a vede k velmi hořké polarizaci. Tato křížová výprava nepřinese Bidenovi a vůdcům dalších západních vlád legitimitu. Tvrzení Bidenovy administrativy, že je v boji mezi demokracií a autokracií na straně andělů, bylo neustále zpochybňováno ochotou Ameriky uzavírat těsná spojenectví s národy, jako je Saudská Arábie. Navzdory neustálému přednášení o morálce je Washington nucen zapojit se do určité míry reálné politiky. Jak poznamenává jeden komentátor ve Financial Times, USA budou potřebovat pomoc některých neliberálních států, aby zvítězili nad Ruskem a Čínou. Zdá se, že vše, co Západ pod vedením USA nabízí lidem v jižním Pacifiku, jsou kázání o tom, jak žít svůj život. Spojené státy nemají v Pacifiku vůbec žádnou přítomnost, jak poznamenává Anna Paulsová, docentka bezpečnostních studií na Massey University na Novém Zélandu. Vždy mě šokuje, že si Washington myslí, že mají významnou přítomnost, když prostě nemají. Povoleno tam působit. Vypadá to, že Bidenova studená válka 2.0 začala v jižním Pacifiku velmi špatně. Tento takzvaně probuzený imperialismus se může jevit jako dílo nevyzrálého amerického politického establishmentu. Americkou měkkou sílu bychom ale neměli podceňovat. Bidenova křížová výprava možná nepřinese požadované geopolitické výsledky, ale pokusy vnutit zbytku světa probuzené hodnoty budou i nadále mást a dezorientovat světovou politiku. Rozvojové země již nemohou být sponzorovány. Tak, vážení a milí přátelé, tento příspěvek jsem si připravil právě z toho důvodu, že se mě spousta lidí ptalo, jestli jsou ty fotografie a různé příspěvky týkající se amerických vládních představitelů opravdové a jestli to v Americe je tak špatné. Bavím se o těch mužích v ženských šatech a tak dále. Ano, je to tak a tato ideologie, vidíte, že je velice nebezpečná nejen, řekněme, kulturně, ale zejména v mezinárodní politice, protože jí touto ideologií jsou v podstatě vydírány a zastrašovány země a státy, které se, řekněme, vyznačují konzervativními názory.